Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska se podíváme na první sérii české extraligy pro sezónu 2022-2023. A podíváme se na ní kompletně. Máme tu Exclusive Box, Premium Box, Blaster Box i Retail Box. Sportzoo vydává již druhým rokem naší nejvyšší soutěž, Tip Sport Extraligu, a přichází s první sérií pro tento ročník. Když jsme otvírali ročník předchozí a karty byly docela povedené, navíc se nám povedly celkem hezké trefy. Opět si to uděláme jako posledně, když se otevřeme od každého typu boxu jeden, abyste viděli, co se ve kterém nachází. Opět nás čekají paralelky Blue, Red a Gold, kde Gold jsou pouze v Exclusive balení, a také nás čekají podpisy rozdělené podle jednotlivých úrovní, tedy levelů, a jsou vkládány do jednotlivých boxů. A nechybí Unique Mark, a nově jsou Flaming Stick a Game Jersey mají trochu jiný design. Můžeme se těšit na nějaké nové inzerty, Magic of the Goalie nebo Blizzard, zůstávají třeba League's Bags nebo Rookie Premier. Pak máme Team Power a tyto všechny inzerty mají paralelní i podepsané varianty. Co se v kterém boxu nachází, najdete vždy v našem bočním infopanelu, kde jsou nějak popsané nějaké garance a jednotlivé poměry. Opravdu, pokud jste někdy viděli ty boxy Sportzoo, tak ty poměry vkládání jsou docela divoké a vyznat se v tom je docela oříšek. Zvláště pro někoho, kdo extraligu až tolik nesleduje, což jsem já, takže mě omluvte, pokud bych nějaké jméno neznal nebo nějakého hráče nevyzdvihl tak, jak si to zaslouží. Začneme exkluziv boxem, který je ten nejlákavější, obsahuje pouze jeden exkluzivní balíček, ve kterém je 9 karet a měl by nabídnout to nejlepší z této série. Potom je už je premium box, který nabízí klasické balíčky a také více hitů a samozřejmě blaster a retail box pro doplnění řadovek, paralelek a insertů. Nicméně také se vám tam může podařit podpis nebo memorabilie. Já už to nebudu dále zdržovat, jdem se podívat na jednotlivé boxy. U toho posledního retail boxu, kde je 24 balíčků, a již to přeskáču a sestříhám tak, abyste vždycky viděli jenom obsah balíčku. Jdem se na to podívat. Takže dáme si exkluziv box. Exkluzivní balíček. Vypadá moc hezky, musím pochválit. A teda podíváme se, co tam máme. Tam jedna hodně silná karta. Zadu to vypadá. Tak se na to podíváme. League's Best, Dušan Salfický, blue varianta, 121. ze 149. Blizzard podpis, pěkný podpis, Miroslav Svoboda z Plzně. Další podpis je Kristap Sotněk z Kladna. Do 150, 115 ze 150. Další je podpis, již třetí. Tak Eduard Šalé, to bude ten level 2. Do stovky. A tady máme čtvrtý podpis, a to je Marek Ročák, rookie premiér. Nováček Třince, 5 ze 49. A naše silná karta je Kometa. Game Used Flaming Sting, opět Eduard Šalé z Komety. Krásný kousek okejky. Takže jsme měli z okejky dvakrát Eduarda Šalého. Celkem 4 podpisy a jedna okejka. A tento, a teď 3 paralelky Gold do 19, motor Budějovice Bindulis 12-19, no tak drží na sobě stěpevně. Jan Knotek z Olomouce 5-19 a Martin Ružička hezky 10-19, hezká jména. No tak pěkné. Tak si dáme premium box.
vypadají balíčky takhle. Moderně máme tam jednu silnější, tak třeba bude jersey. A jdem na naší klasiku. Když ten zlatý balíček v tom exkluzi vypadal hezky. Já nevím, jestli nebude vždycky ta lepší karta na konci, jak to nebudu ukazovat. Radio, Bindulis, Baránek, Tomášek, Melankon, Nedomel, Chalupa Red do 49 a Jiří Burger. Leaks Best, to jsou pěkné inzerty, se mi líbilo už v těch předchozích sériích. Ondrušek, Kiviao, Kofroň, Golda, Krejčík, Red je Říčka, do 49 z Dynama, Team Power, Peter Müller a Blizzard, do 60 Jan Káňa, hezká karta. Nestrašil, Orsava, Klíma, Ticháček, Kalus, další redka je Jakub Navrátil z Olomouce, Magic of the Goalie, tu vidíme poprvé Aleš Steska z Vítkovic a Jakub Krejčík na insertu Blizzard. Tak, tohle vypadá na silnější kartu. Ale já nemám rád to odkládání na potom, tak se do toho vrhnem rovnou. Petr Kváča, Filip Kofer, Janis Jax, Havelka, Filipy, Ščerbak, Kita Ščerbak a tady máme Blizzard Michal Frolík. Pod tím máme parádu Dominik Pavlát, Flaming Stick, Game Used, Okejka, brankáře, Indianus Plzně. Dominik Pavlát má teda... No, to se v pohodě. Trošku ty rožky teda jsou na tom špatně, nevím, jestli to těma balíčkama, ale... Má poničené rohy zadní. Ne nějak výrazně, ale i tak super. Kousek. Říkali, hokejka 1:5 boxům. Slušná trefa. Ještě nás čeká podpis. Dlapa, Zámorský, Forman, Jeřábek, Dvořák, Štencel. První ze 49 Ludvík Blomstrand, pardon. A máme tu podpis, rovnou jsem ho přivolal, je to Vojtěch Budík, opět Indián Plzeň, takže plzeňský box. Mikuš, Gulaš, Novotný, Kacetl, Pláněk, Kristas Zile, tady máme Team Power Dominik Simon a další podpis, a to je David Grieger, je to ten level 2, musíme říkat anglicky asi, takže dva podpisy v boxu, level 2 je 1:2 boxům. Sobotka, Mazanec, Lindberg, Stránský, Chmělevský, Beránek a David Kaše na limitu, na red, do 49 a Leaks Best Blue, Jan Peterek do 149. Brodecký, Najman, Raskop, Pavlík, Schleiss, Peter Krieger,
38 ze 49. No ale Team Power. Giorgio Estepan. Za Litvinov. A Landon Bow. Kladenský brankář. Magicovi the goalie. Klíma, Kaše, Vlach. Havlín. A Freebergs. Tady máme, pardon. Další Redku. A to je Melka Skladna, Team Power, Roman Will, Dynama a Blizzard, Petr Koblasa, Synergie. Poslední balíček, Eberle, Crochet, Beran, Landenbow, Štych, Krieger a Blue Parallel, kde 99, Chalupa. Chalupa a máme i Blue, Goalie, nebo ne Blue, ale paralelní Goalie of the Magic of the Goalie, ty jsi se toto zamotal pěkně, 50 z 99, takže ta byla limitovaná. Tak to byl obsah Premium Boxu, měli jsme hokejku a dva podpisy, takže můžeme být spokojení. Tak si dáme Blaster Box. Osm balíčků. Říct si, že z nich je nějaký silnější, vypadá to, že ne. Simon, Krieger, Demel, Jax, Procházka, Havlín a dvě modré paralelky. A to Slováček a Zirkals. Martin Zirkals. Je dvě blue paralelky v jednom balíčku, zajímavé. Ondrušek, Lakatoš, Blaine, Kivio, Růžička a Lukáš Radil, Dynama, Magic of the Goalie, Marek Mazanec a další Blue, Vladimír Svačina. Klíma, Kaňák, Růžička, Lantoši, Budík, Team Power, Landon Bow, Jiří Borgo, League's Best. A Dominik Simon na Blue Paralce. Tady máme puzzle kartu. Čiliak, Jurčina, Strnad, Bičevskis, Godla, Mikliš a Blue je Freiberg. A máme dokonce podpis a je to Štěpán Lukeš z Karlových Varů. Takže povedl se i podpis. Derner, Kofron, Polášek, Čukste, Doudera, Team Power Lukáš Pech a Blizzard Tomáš Mertl a naše další blue paralelka je Krištof Hrabík, Bambula, Pavlík, Kehar, Štych, Steska a blue je Alex Lintuniemi, Boleslavy, Miroslav Svoboda, Team Power a Blizzard, Erik Thorel. Tak jo, to je slušný blaster s podpisem. A přejdeme na Retail Box, ten vypadá nejdivočej balený. Takhle to vypadá vevnitř tři balíčky. Na to. První, co jsem vzal, tak je nějaký silný. A hnedka. Máme memorabily, tak to jsem trefil, Filip Novotný, Kučeřík, Toman, Orsava, Dvořák a Game Jersey do 99, Dominik Lakatoš, supermeno, Vítkovický útočník, Ský. Tak hnedka jsem vytáhl balíček, ani jsem ho nemusel osahávat. Bohužel to je taková nekalá praktika některých sběratelů. Ale bohužel by měl být podle mě kartonek v tomhle případě balících. Klimek, Doležal, Čenčela, Strnad, Slováček a Leoš Čermák z League's Best. No, můžeme samozřejmě počítat s tím, že všichni sběratelé budou
Gentlemani, a když to neuděláte vy, to třeba si udělá někdo jiný. Kodítek, Mankon, Horeo, Sobotka, Řepík a Team Power, Jake Dočin. Birner, Havlín, Mikliš, Pavlík, Stehlík a Blue, Sotnix. Jeřábek, Frodl, Radil, Cingel, Chmělevský a Team Power, Pláněk. Šenkeři, Godla, Budík, Smoleňák, Pláněk a Sukel z Litvinova do 99 na Blue Paralce. Najman, Sotnix, Ondrušek, Roman, Pavlík, Team Power, Ondrušek. Rohan, Koblasa, Beran, Stránský, Gulaš a to je Redolant z Komety do 99 na Blue Paralce. Mayer, Dočin, Kubík, Kacetl, Vytásek a Blizzard Jiří Černoch. Kefer, Kehar, Estefan, Will, Houdek a Magic of the Goalie, Landon Bow. Čerešňák, Zile, Adámek, Stránský, Hanzl a Blizzard, Kevin Klíma. Jax, Vincour, Zirkels, Kusčera, Zikmund a další Magic of the Goalie, Miroslav Svoboda. Rákos, Filipy, Klíma, Eberk, Oleš a Jan Štencl. Cibulský, Srachůnek, Koch, Čukstle, Simon a Ská paralelka Jan Strmeň, brankář Motoru. Kundrátek, Dej, Fleck, Jelínek, Lukeš a Tomáš Mertl na Blizzard. Fronk, McCormack, Biden, Kousal, Pilař a Magic of the Goalie, Henry Kivial. Tak to jsme ještě neměli, tak super. Štencl, Káňa, Balinsky, Sklíma, Kousal a Zdeněk Doležal na Blizzardu. Tady máme druhý silnější balíček a tady máme kartonek. Takže ne ve všech, ale v nějakých kartonek je. Uvidíme, co tam máme. Anděl, Růžička, Kváča, Raskop, Duisík a Rocky Premier. Skoro neměli. Adam Dvořák. No, to je reklamní kartonek. Pro ošahávače balíčku. Redliš, Tomášek, Šlejch, Suchý, Mikuš a Team Power, Miroslav Forsandič. Tady je další silný balíček, tak uvidíme, jestli i tam bude kartonek. Ano, vypadá to tak. Tak malinko se polepšili. Eberle, Maroš, Freeberg, Marinčin, Babka, Team Power, Petr Zámorský, Stánský, Štych, Lukáš, Němeček, Redolent a Lukáš Anděl z Olomouce do 99. Skládačka, Kofroň, Stremberg, Stříteský, Plekanec, Zámorský a Kerry Klíma do 99. Jakub Klepiš, Kalina, Kovář, Navrátil, Valský a Landon Bow na Team Power. Další kousek skládačky. Hudáček, Řezníček, Rekonen, Pech, Najman a Hladoník do 99. Poslední karta boxu. Retail boxu, takže slušný, bylo tam memo. Tak to byla česká extraliga, první série pro sezonu 2022-2023. Myslím si, že se nám dařilo celkem slušně, nebyla žádná tak velká trefa jako v předchozích letech, ale na poměry vkládání jsme měli slušné karty. Pokud máte nějaké karty zájem, objeví se na našem webu absolutcardcollector.cz. Nicméně, vždy jsme dávali karty do aukcí od 25 korun, všechny inzerty, paralelky, podpisy a podobně. Ale tím, že máme těsně před Vánoci, tak u nás na webu aspoň my nové aukce nedáváme, takže karty vystavíme, kup teď. Měly by být k dispozici zítra nebo pozítří, uvidíme, jak to v tom předvánočním sezónu stihneme.
Karty si u nás můžete koupit závazně, to znamená, že vám je nikdo jiný nekoupí a máte 3 týdny lhutu na to nakupovat ještě další karty a pak až dokončit objednávku, vytvořit transakci. Tudíž přes svátky si můžete karty nakoupit a nechat si je poslat až v lednu, což je hlavně v těchto dnech příjemná funkce. My si dáme soutěž, kdy v každém našem videu můžete soutěžit. Soutěžíme vždy za 1 měsíc, většinou o nějaký box. Poslední 3 měsíce soutěžíme o tyhle boxy Clearcut a pade Clearcut 2020-2021. Je to box za 2 500 korun, kde se nachází pouze 1 karta, ta je ale v magnetickém holdru a podepsaná a může na ní být povedené jméno, takže je tam šance vytáhnout něco dobrého a takový box jen tak na rozbalování asi nekoupíte. A co udělat pro to, abyste ten box získali? Stačí být naším odběratelem, takže nezapomeňte dát odběr a poté musíte odpovědět na otázku, která padne v tomto videu. Většinou to jsou jednoduché otázky, kde se vás ptám pouze na váš názor. A jaká bude otázka pro dnešní díl, to se vám teďka ukáže na obrazovce. Já se budu těšit na vaše odpovědi a budu se na vás těšit i zítra, kdy nás čeká další video, kdy až do štědrého dne zveřejňuji 1 video denně a původně jsem plánoval nějaké více povídací videa. Možná si dáme ještě 1 showtel a jednou 22 minut a potom si nachystám 22 minut a top 5 karet na nový rok, když pracuji na 5. sezóně našeho vysílání a rád bych tomu zase udělal menší reklamu, takže myslím si, že pořady 22 minut a top 5 karet budou ideálním startem do nové sezony. To je do mě tedy vše, mějte se krásně, ahoj. We'll be right back.